Nejpočetnější a nejúspěšnější skupině obojživelníků nicméně končetiny zůstaly a vyvinuli se k té nejvyšší dokonalosti. Někteří se stali chodci, jiní šplhavci, další skokany, někteří dokonce letci, kteří používají blány mezi prsty na všech končetinách jako padáky. Většina žab má hodně vlhkou kůži, jen některé druhy jako ropuchy mají kůži podstatně suší. Nicméně oba typy patří do jedné skupiny bezocasých obojživelníků.